vás na dnešní akci na našem kružilcu tradičním. Vždycky vás tady vítám, máme docela zimní počasí na naší pláži. Konce, před konce. Tak, no. Zvolás. Ruský tankista. Zvolás. Antičar. Jenom tady řeknu teďka, že tady máme Petra Šimáčka z Rádia B, takže postaráno o dobrý hudební vkus. No, tak uvidíme, no. Láďo, pořádně. No, lepší už to nešlo. Zlova. Vem tě čert. No, to samé to ví. No, já. To samé to. Marcela včera plaval v ledu a dneska... Dneska přijela na kole. Slova! Slova! Děkuji, já jsem pána. Honzo! Slova! Honce, Zdeňku! Oh, this is really cool.